OK, takže ho nazdar lidi, já jsem Gubi a vítám vás u svého nového videa. A dneska se podíváme na top 5 songů od českých youtuberů. Na vědu na party, hárky jsem rájmík, podávaj mi blanty, tak díky dám a vík, zapínám svůj režim, nevím, co se bude dát dík, Takže lidi, dlouho jsem zase nevydával video, bylo to z toho důvodu, že jsem neměl vůbec chuť natáčet a neměl jsem žádnou inspiraci a já točím pouze, když mám chuť a mám inspiraci, aby ty videa k něčemu vypadaly. Takže pokud se vám to líbí, nezapomeňte dát like, ohodnotit ho komentářem a napsat, jaký další video by se vám líbil na mém kanále. A my se přesuneme k samotnému videu. Jdeme na to. Takže lidi, jako na páté místo se dostává youtuber Hogi. Ano, youtuber Hogi, na kterým jsem vyrůstal a byl to můj jeden z prvních youtuberů, na který jsem začal koukat. A já jsem si říkal, že by bylo super tady umístit jeho song už jenom z toho důvodu, že to byl jeden z mých youtuberů a ten song se mi od něj líbí. Takže lidi, abych to nějak uvedl, tento song natočil, když dostal 500 000 odběratelů, tak natočil k tomu song a ten se mi docela líbí. Někomu se líbit nemusí, ale mně se to líbí a umístil jsem to na páté místo. Psal se květem 2K13, to se Hogi zrodil. Za ten čas už dost videí na svým channelu splodil. Rychlá mluva, prase ksichty, nejen toho tvoří. Šílenosti se strachem, co ten blázen zase zboří. Takže lidi, jako na čtvrtém místě se umístil youtuber, který se jmenuje Vidrail. Svůj kanál převážně založil na áskách, který točil z lesa. Ano, jeden z mála youtuber, který točil svoje ásky někde jinde, než točil všichni doma. Já nevím, kde točili. Ano, založil ásky v lese. Taky točí teďka v poslední době reakce. A vytvořili si s youtuberem Vaďákem, vytvořili si přezdívku, která je Netflix a Young a začali vytvářet písničky. A jednu z těch písniček si právě teďka ukážeme. Betleme nebylo město, zrozen z Marie Panny, zrozený, aby nás spasile, zrozený, aby nás spasile. Jsou tu znova ty časy, časy rodiny a lásky, za tam čupku se vlasy, na noční čas, já jsem šťastný, jej. Už bývá málo dní, jej, nalada vánoční, jej, roličky všude zní, jej, v troubě cukrový, jej, děti rády sní, venku koulují, zase pošel ten skurvený čas, keď nevím, co kupí. Takže lidi, dostáváme se na třetí místo a na třetím místě se umístil youtuber, který se jmenuje Sten. Sten, který založil svoje videa třeba na Míchanicích, kde si pozvává různý hosty a míchá tam různý drinky. Určitě zajímavý, podívejte se na jeho kanál, nebudete toho litovat. A my se podíváme teďka na jeho song. Fans mi vyčítají, že mám málo přímočáré páry. Kdybych byl přímočáry, musel bych se zabít. Poslední roky žil jsem na stranosti uspěchaný. Nejde být přímočáry, když máš v hlavě sotva nabit. Jaké je v životě být věčně pořád jenom druhý. Jde mít a nemít dluhy, splácel jsem víc než musím. Společnost povrchně se vysmívala jen těm chudým. Přitom těm žebrákům jejich fotel platil bludy. Takže lidi, jako na druhé místo se dostává youtuber, který se jmenuje Vaďák. Vaďák, který založil svůj kanál na kravinách, ale song stojí za to. Podívejte se na druhé místo a jdeme na to. Každý si ho štěstí strůjce, za ty roky nejsem ani v půlce. Nesnažím se bejt vůdce, ne, nesnažím se bejt vůdce. Vypadám v pohodě, ha, vypadám v pohodě, já. Víš kolik je ve mně zla, život ze mě udělal dva. Ano, ano, lidi, dostáváme se konečně na první místo. Na prvním místě se umístil youtuber, který si dříve, podotýkám, dříve si říkal Denis Kubík, který měl svůj kanál speciálně na dětském kontentu. Ano, a potom si zrušil svůj kanál a řekl si, proč bych nenatočil nějakou písničku. Ano, písnička se mu líbila a vydal se speciálně jenom na solo dráhu, kde bude jenom rapovat, zpívat a tak. A YouTube úplně pustil. A my si teďka pustíme Ertův song. Sedím na kameni na tvém městě.
jsem sama v černí kapici, psát lidem, co teď žiju, podělit se, co mě trápí, obrazy v mý hlavě, jakoby je nastínil jsem dělý sílí chvíle pocitů, kde jsme ten boj v sobě vyhráli. Neprodávej vlastní life, pak to chytne správnej vibe, že ani voda neuhasí ten tvůj neskutečnej fire. Sny mají sílu, cíle, tvar, z ledu oheň znítí, varta energie šíří plamen světla ze dna po okraj. Pokud se vám líbilo nějaký z tohoto songu, napište mi to do komentáře. A šla, nikdo už nevidí, jak jsem se bál, jestli to vyjde, čeho jsem vzdal, abych se stal tím, kým jsem dneska, furt jsem král, ani ne. Mluvení jenom hrozně smutná message, nic toho nestalo se, kdybych aspoň trochu věřil. Kdyby můj život byla kniha, tak má černý obal. Jebem vaše darčeky, rodina je pre mě vší, na stoloch je Copperfield, děti pláču pod tom čekom, že nenašli víč. Sedím na kameni nad svým městem sama v černí kapici, psát lidem, co teď žiju, podělit se, co mě trápí, obrazy v mý hlavě, jakoby je nastínil jsem dělý sílí chvíle pocitů, kde jsme ten boj v sobě vyhráli. Ok, takže lidi, tohle by bylo pro tenhle díl všechno, strašně moc děkuju, že jste tohleto video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo nějaký z tohleto songů, napište mi to do komentáře a nezapomeňte mi do komentáře také napsat. Podle vás v tomhletom žebříčku, jaký song pod českých youtuberů chyběl? A budu rád, když tohleto video podpoříte lajkem, odběrem, komentářem, jak se vám líbilo celkově tohleto video. A nezapomeňte mi do komentáře napsat, jaký další video byste viděli na mém kanále. Takže lidi, já se s váma loučím, mějte se krásně, užívejte si pondělního dne a zatím čau.